Nazdar, tady Čtyřka, vítejte u dalšího videa. Dneska to je video ohledně toho, že možná jste se všimli, bylo to video natáčím v sobotu, možná vyjde v sobotu, možná v neděli, nevím. Jenom tady by the way jsem na počítači, abych vyhledal fotku té mince, o které se budeme bavit. Možná jste se všimli, nebo aspoň většina by se byla mohla všimnout, že vlastně teďka se asi před 15 hodinou, 15-16, možná víc, když toto video nebude vydám, objevila na Google taková, jak bych to řekl, kauza ne, no prostě, že po Česku putují speciální 10 koruny a je snad 1000, nebo nějak jsem se dočet. A když se podíváme, napíšu 10 kč do vyhledávače na počítači, dám obrázky. Tak, tady můžeme hledat. Schválně, jestli najdu, jo, nějakou. 10 kč, napíšu 1993, 1993, protože tak nějak to bylo. Jo. Takže vlastně ta čára, jak bychom to mohli poznat, vlastně protíná těch 10 korun výš než normálně. A vlastně, abych řekl něco, co s tím já mám společně, proč na to točím video. Hned se budete za první doplně, ženky, jestli to nemáte, tady máte někde fotku. A za druhý, že jsem takovou 10 korunů měl. A to bylo ještě předtím, než jsem se podíval dneska na Google. Bylo to včera. Včera byl pátek, dneska je sobota. Včera jsem, jak bych to řekl, měl tuto 10 korun. A to jsem ještě nevěděl, že jakože může mít hodnotu 30 tisíc třeba. A byla dokonce jako zachovala, jsem se podívala, si pamatuju před školou, jakože jsem nevěděl, co to je. No a když jsem dneska zjistil, že ta 10 koruna má hodnotu 30 tisíc, tak jsem už hledal na Bazoši inzeráty, jak si koupit nějakou oprátku nebo nějakou ganu, abych se mohl zabít, že 30 tisíc je hodně. Samozřejmě nevím, jestli to je fake nebo něco takového. Ale jak jsem ji utratil? Včera, pátek, 3.5. Jak bych to řekl, jsem si kupoval ledovou tříšť, malou za 20 korun. A utratil jsem na tom 2 10 koruny. Jedna normální a druhá právě tahle. Jo, já se dělám ještě na normální 10 korun. Jo, tady můžete mít potom porovnání. Já mám tady potom nějak vyfotím, tady vlevo budete mít jednu a druhou. Já to nějak potom řeším. Tak jo, ale jako, abyste viděli třeba, jako, jaký já mám štěstí v životě, tak jako, jo. Jsem natočil toto video, protože abych utratil 30 tisíc 10 korun přesně za ledovou tříšť, přitom to byly 10 koruny, ale že je to cena. To se mi nikdy nestalo, takže jo, no super. Doufám, že se vám toto video líbilo, počkej, jestli já jsem se dělám, si tam dělám jednu 10 korun. Mám tady 10 korun. Ještě. No. Čekej. Asi ta klasická. Zaostří se. Ty vole, se nechce zaostřit. Haló, kamero. No prostě. Ty vole. Takhle přibližím já. Tam tu 10 kačku. No já vám ji prostě vyfotím, no.
Já už teda nebudu zdržovat, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud chcete nějak podpořit, tak můžete klidně ten odběr, zazdílejte toto video. A jestli máte tu 10 korun v peněžence, si to užijte. Čau.